Na lidském praku se mi nejvíc líbila kombinace adrenalinu a pocitu bezpečí. Nejde o nic brutálního a prostě se pořádně pobavíte. Jo, a rozhodně doporučuji zkusit oba způsoby odpálení, pozadu i popředu. Oba jsou super a za mě asi trochu lepší ten po hlavě. Cítil jsem se chvíli jak Superman. Nenechte si ujít super zážitky a odebírejte náš kanál! Jo!